ňom. Viděli jsme ve vašem úvodním dokumentu, tam jsme slyšeli i nějaký ten streetdanceový zpěv, ale chybí mi ještě ta streetdanceová mluva. Já bych to nehrotila. Jo, takhle. Bych to nechala jako v pohodě, fakt cool, jako. Bych to nehrotila. Tak, kámo, respekt. Jo, respekt, ano. Tak to mám, já jsem se ale strašně lek. Fakt. Je mi docela líto, že padá úplně fajn. Dobrý, tak se jděte připravit, těšíme se na váš streetdance. Lucka Borhyová, Petr Pick a jejich Street Dance. A já poprosím, využiju této chviličky k tomu, než teda utečete. A pozval jsem takového malého kamaráda. Ahoj. Ahoj. A on má dneska narozeniny. Tátík má dneska narozeniny.